Takže vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme Star Stable. Já vás vítám, omlouvám se po dlouhý době, až dneska si natočíme story questy. Moc se omlouvám, že je to až takhle pozdě, ale byla jsem nemocná a opravdu mi v tu chvíli nešlo natáčet aktualizace zrovna. A hlavně by to neznělo ani dobře, protože jsem fakt mi hrozně přeskakoval hlas a byla jsem tak jako, jak kdyby někdo dusil pomalu kašlíček a tak, takže by to bylo i nepříjemný sledovat, takže jsem si chvilku počkala. A teďkom pojedeme normálně, bez nějakého rušení a tak. Měl jsem přidat nějaké oblečení, můžeme se kouknout. Ne, je to to samý, ale myslím, že příští týden by měla odcházet už. Na dobu neurčitou, nejsem si jistá. Nicméně k těmhle těm questům mám tady menší text. Soulwriteri mají vzpomínky na N, která už dlouho je uvězněná v Pandory. Jako součást závěrečné přípravy je na čase, aby Lisa, Linda a Alex řekli něco o N a co pro ně znamená. Také je potřeba najít co nejjednodušší cestu k N, když na každém rohu číhají Darkwriteri. Během těchto úkolů uslyšíte novou hudbu, tak nezapomeňte zapnout zvuk. Je tady nějaká písnička od Lisy, tak si ji určitě poslechneme a uvidíme. Píšou, že se bude hrát i v kavárnách a všude jako po Jorviku a tak. No uvidíme, co to bude. Každopádně dost to evidentně vyhypili, protože oni dali normálně na stránku prostě noty a tohleto, že se tu písničku můžete naučit a udělat na to cover a pak jakoby to tam označit a tak. Dost mě zajímalo, jestli někdo udělal nějaký cover, takže to si určitě pustíme. A já jsem idiot, co neumí dělat v kulečku. Šup, otevři se, sezame. Honem. Kamo. Ok, ještě jednou, to bude dobrý. Já se naučím běhat v kolečku. Já doufám, že nejsou potřeba základové, protože já tady sedím na cloudovi a ani jsem jako neřešila, na kom sedím, nebo tak něco. Tak doufám, že to nebude vadit. Doufám to hodně. A doufám, že tu počas tohoto video nebudu jako kašlat, protože mám takovou tendenci, že si potřebuji vždycky jako kašlat, tak snad to... Ano, vždycky střihnu. Tak. Já doufám, že jdu správně a že nejdu jak trotlík, úplně někam jinam. Každopádně, já doufám, že je to tady. Ne? Ne? Ok, já se kouknu teda, kde ty questy jsou. Doufám, že je mám, to byl fail, kdyby ne. Jsem trdlo, kterýmu nedošlo, že to vlastně bude pokračovat tady ty questy. Jak jsem to ten týden nehrála a to, tak mi to úplně vypadlo, že jsme skončili tady. A prostě myslela jsem, že budeme začínat v tom kruhu jako vždycky v story questech nebo podobně. A nedošlo mi, že budeme začínat tady. Nebo pokračovat tady, takže to se moc omlouvám, pro vás to byl jenom rychlý střih. A pojďme teda začít s těma story questama. Tak, uvidíme, o čem to bude. Snad to nebude zase jenom takovýto přebíhání ze strany na stranu, dobře. Přebíhání ze strany na stranu, jakože ti tam řekni tohle a tak. Že to bude trošičku nějaká akcička. Nicméně chci se omluvit, že teďkon teda nebyly videa, protože fakt mi nebylo dobře. Maximálně jsem tak streamovala na hoďku. A pak jsem to zase ukončila. Ale teď zase streamy budou, budeme pokračovat, dohrajeme Mafy, zastreamuji občas i LOLko, občas Sesko určitě, když přijde, já vás jenom poprosím, když přijdete na stream a vidíte, že v názvu je Mafie 2, tak se okamžitě neptejte, jestli bude Sesko, a já to pak dopovím, teď se koukneme, jestli bude nějaká, nebude to žádná animačka. Hej! Kamo, oni mi čmajzli koně, to mi nedošlo, hej. Můj koník? Kde je můj koník? Hej. Pát? Proč mi můj koník utíkal? Můj koníci vždycky stojí na zemi. Teda, ano, stojí na zemi, ale čekají. No tak takovýhle kopítka fakt můj koník nemá, tyjo, takový tažný kůň, ten má prostě fakt jako obří kopita. A ne takovýhle kroky hned těsně za sebou a vedle sebe. To rozhodně nie. Oh, tohle je hezká animace teda, nebo jakože, to se mi líbí. To jsou dost dobrý, za náma někdo je, to jsou dost dobrý záběry na nějaký příběh, nebo něco prostě, vyloženě. To je skvělý, líbí se mi to, hodně se mi to líbí. Se dá určitě využít na nějaký mv, no tak, takže koho to nenapadlo, tak šup šup. Třeba tenhle záběr, jakože. Můj kuň, to není můj kuň. Já nejsem zvířátko, hajzle. Tak.
What do you want, Sabine? To je Sabina? OK. Jo, kde je můj kůň? Ona chce ten kýston, tak to je logický, že jo, ale než jí tu Sabinu, tak je trošičku jako rymej. To co je, jako je to hrozně divně naprogramovaný, ale vypadá to strašně zvláštně. Můj koník! Kopni. Koník je pryč. Mrcho. Mě tady používáš nějakou temnou magii, to vůbec a žádný klíček nedostaneš. Jo? Rychle se otočíme. A nevím. OK. Dobře. Dobře. To kde vzala takovou moc? To je OP, to chci taky. OK. Dobře, tak teď jsem ráda, že to není jenom přebíhání z místa na místo, ale konečně tady nějaká akce, jako takhle racík. Tak tohle je dost dobře udělané, to se mi hodně líbí. Ty krása, akorát tady ta magie temná, ona mi ubližuje, že jo, prcha. Je strašně divně naanimovaná za mě. Mohlo by to vypadat určitě líp. Ale snažili se, věci. Nicméně vypadá to tak zvláště, takový šlahounek za váma, jakože huhu. Ej. Pojď, pojď. Ice Forest. Ta hudba se mi líbí, jak když ona se teleportne a prostě takový ten typický zvuk, tu kořeny, co? OK. Tak tohle je hodně good, tohle je hodně nice. To se mi líbí. Taky to boom, slyšíte to, to se mi hrozně líbí. To je superově udělaný. Hej. Tak. No jako, nevím jestli úplně utečeme, když ona má možnost se teleportovat, ale zase jako, nemůže se teleportovat navždy, že? Magie není nekonečná. Kámo, to se mi líbí ten efekt, když prostě ona s náma jakoby dělá něco s tou temnou magií a my prostě vidíme takhle pak šedivě. To je skvělý. Mohli by udělat jakože, nevím jestli to teda tak funguje, že když tam dlouho stojíte a ona na vás dává takovouhle magii, že vám pak něco fakt udělá, nebo že nedokončíte race. Natuším, jestli to tak je, protože jsme to nepokazali. Tohle není good. Natar, Alex. Dysta. Oh, to je hustý. To se mi líbí, jak má tu hustičku. A tady to je jenom. Úplně vidíte to předtím, potom. Předtím, potom. To mě hrozně štve, že to takhle jakoby vybočuje strašně z té hry. Když už teda dělali questy, že tady je ta Sabine, která ani nejde poznat, že je to Sabine, tak mohli to si na tom zapracovat, když už teda ty questy takhle rozdělujou. Příště budou hned tady ten týden, jestli se nepletu. A děkuju to. You're fine. This is awful. Never... Ne, my jsme stateční. Řekneme jí, že jsme stateční. Tak. To je hustý telefon, ještě ten zvuk. Tohle je dost dobrý. Proč mi se sou píšu? Jo, je takhle. No tady není ta, ne, jak se jmenuje. Linda, ano. Vypadlo mi to jméno. Nesmíme kašlat, to my neděláme. Tak. Marshmallow! Takže jdeme opekat marshmallowny, jestli jsem to správně pochopila, co jsem tak rychle pročetla. Fajn, přežili jsme. Díky, bráško. Pomohli jste nám. Ale jakoby víš co, teorie je, nebo to tak je, že my jsme ta poslední jeskyně, která by měla mít všechny ty moci, co mají ostatní. A jakože bychom měli i vidět snad do budoucnosti, do minulosti, jako má Linda. A tak, a že bychom měli mít vlastně všechny ty schopnosti, jestli se nepletu. Nebo jestli to tak není nakonec, nebo je, nebo tak. Tak jsme si mohli pomoct sami, ne? Víte, co to znamená? Že já si musím pro základa. No tak, tam nej zase dojedu s tím základem. Já chci umřít. Jak tamhle ten stromeček úplně opuštěný na skále. Chudí. Když je náš základ tak úžasný, tak ať mu dají rychlost zimě, protože tohle je fakt za trest. Já to tak nesnáším. Jinak, myslím, že tohle je první video s novým monitorem, takže doufám, že vidíte nějakou změnu, protože by to mělo být poznat. A jsem za to neskutečně ráda, můžu teď i v klidu streamovat a tak, takže snad je vidět ta změna. A pojďme teda pokračovat konečně v těch storyquestech. Jo, ten kůň byl určitě jenom na to, že prostě prolezeme portálem někam, jo? A myslím si, že nás to odnese dokonce jenom do Epony, kam bychom mohli normálně doběhnout. Doufám, že ne. Protože jinak bych byla naštvaná celkem.
Hodně. No, uvidíme, kam nás to teda sveze. OK, jsme v Pandorii. Tak napůl v Pandorii, řekněme. OK, ten portál vysílá tady nějaký čikybrky. To co je za světlušku? OK. Světluška bolí, dobře. Dobrý, já se zraním sama světlušku, tak v pohodě, vidíš, ne, jak jezdím. Tak, světluška. Kam, to jdou přímo po mně, nebo mají nějakou dráhu? Mají nějakou dráhu. Jo, mají dráhu, i když to tak nevypadalo. Ups, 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 ups. Au. Dobrý. OK, tohle jsem fakt bad. Dobře, to jsou nějaký blesky, ty nejsou kamarádky, já myslím, že se budeme modlit. Modlí, ne? Tak ne. Ty kraso, vypadá to tady trošku jako na tripu v této zemi, protože to je šílený. Připomíná mi to Alenku, kterou jsme streamovali. Hrozně. To je šíleně, tak. A co jsem říkala, odnese nás to jenom do Epony. Jupí! Raško, proč? Kdybych šla pěšky do té Epony, jo? Kdybych šla pěšky, tak jsem tady rychlejší, než když jsme šli přes ten hloupý portál, který nám to mělo usnadnit. Protože, ach, můj bože, sesko, prosím. Já chápu, že chtěli ukázat znova Pandorie, ale když jsme byli v té zimě, tak upřímně jakoby základa tam rád nechcete, kort už jenom kvůli tomu rejsu, který jsme tam měli, tak přece jenom chcete jít jakoby rychle. A o, konečně jdeme k těm soch. Tak, já tady nevím, kde jsem skončila, ale jakoby, víš co, nahnali nás do zimy, kde jedeme pomalu s tím koněm a nikdo nejezdí rád pomalu, tak to je mezi námi všemi, že jo. Pak tě pošlou, teda když se vezmeš jinýho koně, tak tě pošlou pro základa. Oh, OK, a to jako nepůjdeme k tamhle těm, dobře, snad se tam podíváme k těm sochám. A pak jakože projdeš přes portál, jakože hej, portnem se, do Epony, kam můžeš dojít? Ach jo, miluji to. Doufám, že, dobrý, nepletu se. Ne, jsem se nepletu, dobrý. Tak, pojďme pokračovat a tady už by, myslím si, že tady už by měla zaznít ta písnička od T-Lisy, takže pojďme si to užít. No, i koníci tady budou, to bude roztomilý, takže uvidíme. A já vám, o, to je to malinko ty prdí, to je roztomilý. Já vás nechám, určitě nebudu do toho kecat, do té písničky, takže si poslechneme společně. Yes. Pojďme na to, teď oni budou kecat evidentně o té Annie, což já prostě odklikám. A tady podle mě vypráví prostě příběh, co prožili a tak. A já jsem prostě šmejt, který to nečte. Takže určitě ten, koho to baví, tak to asi nedostihnete možná ani pozastavit. Ale určitě se story questu dočkáte i vy, tak si to v klidu přečtete a tak. Mě tohle to celkově jako opustilo, ten příběh a tak. Protože jak jsou tam ty dlouhý mezery mezi tím, tak mě to tak jako nebaví. Takže jsem si to i překládala po videích a tak, ale teďkon už moc mě to nechytá, takže tak. No tak, jak chci slyšet tu písničku? Ukaž mi písničku. Prosím. Jo, už jdem si sednout a jdeme poslouchat každá na jednu kládu. O, ta noc, to je krásný. Tak jo, nechám vás si to užít. Okay, je to taková ta typická kytarová písnička. Já nevím, mě to nějak moc ani jakože... Já mám teda ráda, ale spíš... Kdyby tam hrála na klavír, což není možný, což chápu, tak by se mi to asi líbilo, ale... Jasně, klasika. Ale... Jakoby nezní to špatně a to, ale... Nebyl tam takový ten
hezký drop, nebo jak to mám říct, to mi tam chybilo. Nicméně, když se podíváte, tak prostě je to strašně velký rozdíl. Když tady máš naši postavičku a pak postavičku tady jejich, tak to strašně vybočuje. Mě to třeba strašně vadí, protože se koukneš na našeho koně a na ní a je vidět prostě, ní. Je to takový prostě hloupý. Doufám, že se to třeba pořeší, že budeme vypadat podobně jako ty postavičky, nebo že se to prostě srovná celkově. Já myslím si, že Sesko by se mělo zaměřit hlavně na tohle, než jakoby začnou pořádný story questy, aby si to ty lidi užili. Toč, můj názor. Já vám teda děkuju, že jste se koukali na tohle video. Omlouvám se, že aktulky byly takhle pozdě, ale určitě, ne, ale určitě očekávejte i další videjka. Chci začít tu Laru, jak jsem slibovala, moc omlouvám, prostě jsem byla nemocná a nedostala jsem se k tomu. Takže tak, já se tady s vámi rozloučím a zatím čus!